Vněk pomeranč, mandarinka, kámo. Máme tady druhý den naší obrovský mega úžasný tour Cinetube. Dneska nás čeká Zlín, což je pro nás takový hodně specifický místo, protože tam je úplně největší kino ze všech kin, který nebudeme navštěvovat. Bude pravděpodobně vyprodáno, to znamená 900 až 1000 lidí. Tyba, to bude masakr. No a teď jsme po snídani, vykoupaný, vymydlený, voňavoučký a jedeme do Zlína. Právě jsme dorazili do Zlína. Počasí venku absolutně na prd, ale je to v kyně, budeme vevnitř. Venku, ty chceš něco říct tom? Že a ty je hroznej. A ty mě máš zapalovat? Protože mě furt štve a zlobí. Já jí mám tak rád. OK, ještě že tady máme boční vchod. Aspoň nemusíme moknout venku. Oh, tady je sucho. Koukneme se do sálu. Krát. Budeš si i se mnou na stage, prosím. Bojíš se? Jo. Já už jsem teď pošel. Kde? Že? Ty kráso. A tohle to by mělo být plný dneska. Tady bude jeden člověk. A miluji tě, Vadime. Díky. Jsi nejlepší. Díky za to. Předpovídáváme budoucnost. Já si jdu kouknout, co se děje u vstupu. To je jak zombie apokalypsa tady. Magoři normálně. Postavím se, budu rád. Právě se otevírá vstup. Tohle bude nejepičtější. 3, 2, 1, pojďte! Marku, si teď v tom záříš úplně. Musím říct, že zatím Zlín fakt obrovský nářez. Jak jsem říkal, že má být vyprodáno, tak není úplně vyprodáno, chybí asi 50 míst do úplného vyprodání, ale to vůbec nevadí, těch lidí prostě je neuvěřitelný, že přijde tak obrovský množství. No. Teda zatím, co se teď promítá představení si Cinetube, tak si rozbaluju dárky, co jste mi dali, já uklízím si je tady do auta. Ale tohle, to je prostě bomba. Nádherný Blink-182, prostě náramek gumovej. Ježišmarja, ty jste mi udělali takovou strašnou radost, to je bomba. Tak to je bomba. Bude dobrý, pojď. To bude dobrý. Nejfe, já potřebuji obejmout. Já si připadám jak hrozná fangirl. Hey, Rockman! Tak děkujeme moc za pozornost, byli jste skvělí. Hej! Hustý, jste dobrý! Když ty to piješ, tak to nesmíš takhle to mě to teklo. Aha, tak jsem se právě dneska naučil novou věc, ale... Díky, jsi dobrá. Paďáku, ty to tady bouráš. Já to tady úplně ničím. Wow. Jdeme někam, kde je trošku víc světla, protože všichni se chtějí fotit a v tom sále je taková docela tma. Tady s holkama teď kecáme o nějakých různých nejrůznějších tématech a chcete něco vzkázat takhle jako nějaký poselství světu, jako co změní. Milujeme a tyho. Já si myslím, že tohle to změní všem kompletně život od základu, jako tyho. A líbilo se vám tady, jo? Moc. Nadšený, ukažte, jak jste nadšený.
ozvěna je boží. Ale tak všechny jsem vás rád viděl. Čau čau. Čau čau čau. Čau čau. Oh. Jo, super. Oh. No a teď přijde ta nejtěžší část. Míříme vlastně až někam k Prešovu, což bude teda fakt jako nářez. Zlín je super! Jsem čekal nějakou odezvu, tak nic. To ano. Musím vidět to značení v tom obličeji. Zlín je super! Hlavu už pryč, vole. Tak jedem. Jo, Zlín je super, co si myslíš, Nejfe? Je to tady úžasný, lidi jsou úplně plní energie, úplně jako by na něčem jeli, je to úžasný. A hlavně je tady hrozně moc, kde se to tady bere? Vítejte na Slovensku! Vidra se ulevuje, ale ulevuje se trošku víc, čověče, takový potok. No, hezky se to komplikuje. Nemáme dodávku, to znamená asi polovinu účastníků, protože jsme se tak jako trošičku rozdělili. No, cesta na Slovensku bude zajímavá, takže akváč dneska asi úplně nevyjde. Začátek. Trouba. Nalezeno. Tam má taky takový to rybí oko. Jo. Blazer, jak se ti líbí na Slovensku? Je to tady super. No my teď momentálně jsme na cestě na naše ubytování, což je někde u Prešova. Musím říct, že ta cesta je fakt hrozně dlouhá. Jsme rebelové, protože tam jsou záchody pouze pro zákazníky a já jsem si tam nic nekoupil, tak jsem se tam vychcel prostě úplně na rebela, jako jo. Jak bych řekl steak na steaka, teda steak bych řekl na rebela, takhle, ale prostě jsem se tam vychcel na steaka. Sakra, už jsem se toho zamotal, no. Tak radši jedeme dál. Tak po šíleným hledání jsme to nakonec našli. To je krásný. Rovně. Tak no, nemáš jim pokrčený. Zatáčej jenom jednou nohou, jenom jednou. Jas. O kurva. Čekám, jak se nejvíce rozhodnout. Já taky. Ale já už jsem to dostával. Mě stačí chvilinka. OK. Tohle to jsem chtěl vždycky vyzkoušet a musím říct, hej, není to špatný vůbec. Náhodou člověk se to naučí celkem rychle a no, sice jsem málem hodil hubu, ale je to zábava. OK, tak to by bylo asi pro dnešek všechno. Zítra to bude ještě větší masakr, protože nás čeká asi úplně nejtěžší den ze všech, protože máme dvě slovenské města, Prešov a Trenčín. Dneska už chci vidět jenom tohle. Just.